Hello, boys and girls. Whatever. What's up? U dalšího videa. Tentokrát jsem, ale vlastně jsme. A ještě dva takhle banda jedou nahoře ve Šládmingu. Nikdy jsem tu nebyl, počasí krásný, tak uvidíme. Hele, do skeců a jdem jezdit. Tak. Šládming. Panorama Trail, což je modrý floučko. Na rozježdění má to asi 16 km, hezky se to ze začátku houpe. Kolo mám z půjčovny. Moonraker z začátku tady budu mlejt a pak zase nebudu. Tak. Trošku než si zvyknu na kolo. Nevím, no je to tady teda hezký pohoupání. Oh. Zatím je to teda samá boule. Tak chtěl jsem říct, že mám kameru na helmě, zkouším z AliExpressu nebo z Temu držáček, takže nevím, jak ty záběry budou vypadat. No, zatím je to jako kolo dobrý, jsem říkal Moonraker, ale je to o zvyku. No, zatím se to hezky vlní, jako modrý trail, krásný, hezky to houpe, lávečka, se nějaký povídavej, kecavej, no to je paráda. A hlavně ty výhledy tam potom. Tak, člověk vůbec nemusí šlapat. Tak, jako, že nejsem skokan, to vím já, i vy, kde koukáte na video, takže se tady budu celou dobu houpat. Jinak ty traily jsou tady. Jeden modrý, Superflow, 16 km až dolů. Pak červený a dva černý, jestli jsem se díval správně. A teď bude jedna poulička za druhou. A klopka. No nejezdím to moc dobře. Nejsem rozježděnej. Ale to je hezoučký teda. Mluvím jak 5letý dítě. No abych se vrátil k tomu, tak je to černá, to je nějaký jako enduro, asi kořeny náročný, jedna část je tam skoková, tam se asi nepodívám. Tady bacha, a my jedeme tudy. Asi teda jo, doufám, že jsem blbě neodbočil, říkám jim ještě, nejsme tady sami, nebo nejsem tady sám, mám tady s sebou, mám tady s sebou Monču a dva mladý borce na kole, Adama a Kubu. Říkal jsem jim, počkejte na rozcestí, no tak asi už se nikde nepočkáme, asi až dole. Ale taká jako pohodička na rozježdění, ale krásný, je to jako hezký floučko. Není to nuda jako třeba na Klínovci, ta modrá, ta má nějakých 10. To je teda trošku mokrý, tak se bojím do těch zatáček, ale dobrý. Zatím bez zastávky, na jeden dlouhý záběr, jak se říká, jak dělají režiséři. Takže se mi vybije za chvilku baterka, to je úplně jasný.
Tak, co tady máme? Flowride rovně. Hop. No to nebyl hop, já říkám hop, ale je to takový jenom to. Kluci ty vůbec nezastavujou. Ježiš. Takový dobrý skůček, ale dal se, ne? Ježiš, ten by se dal skočit, no, ale jedu to prvně. Nebyl jsem tady vůbec. Ještě nikdy, jo, to vypadá krásně. Takže skoky zatím nedávám. No tak ta byla úplně na prd, teda vybraná ta klopenka. Tohle už bylo lepší. Tady se to rozjíždí. Lavice. Hop, hop. Neměl bych říkat hop, ale měl bych říkat jako hopánek. Protože já skoro vůbec neskáču. Je to teda náročný, že bych si docela odpočinul někde, zatím bez zastávky. Člověk soustředí. No a dělám teda jednu zásadní chybu, za to by mě teda v kurzu na trijování vypleskli, vždycky mám tu ten zadek dozadu, dávám při tom brždění, nevím proč. Takže jo, každý ví, že má být těžiště nad řídítkama, hezky, aby se dalo pracovat s kolem. Jo, skůček. Tady se nemají zastávky žádný. No. Takže dělám jako chyby, no. Hodně jako chyb dělám. Skákat taky neumím, na to, že na kole takhle z kopečka jezdím už 2019. Pořád se nezlepšuju. Ale to je daný tím, že nejezdím, no. Má to člověk jako zábavu, kdo sleduje moje videa a pustí si je od začátku, tak největší zlepšení jsem měl 220, protože to jsem jezdil na tom kole fakt o prázdninách, jsem na něm byl furt. Teď poslední roky to mám, že na trailovém bajku skoro nejezdím. Vemu si to takhle přes prázdniny nějaký vejlet a potom to zlepšování tam prostě není, no. A si na chvilku sednu, už mi jako bolí nohy. Počkej, takže vlevo. Tady vlevo. Hele. Odpočinek. Odpočinek. A to jsou oni, ty dva malí kluci tady, co jezdí s náma dneska. Kuba a Adam. Tak, teď tady navazuje trail Superflow doleva, tak se jdeme se zase houpat. A tak jako trošku už jako skáču, takový hopánky, jako že třeba teď jsem poskočil asi o 5 metrů. Tady na to nemám rychlost a jdem si zase houpat. Je to teda fakt jako Superflow, dá se tady, kdo chce a má rychlost, jako hodně poskákat. Myslím, že kluci si to tady užívají. Ale já jedu pomalu, s klidem. Jak by řekl jeden můj kamarád, podívejte se na to, kolik mi je. Tak to nebudu hrotit, ne? No, tady na to si budu muset asi přišlápnout. A budu. Nemám na to rychlost, no. Kluci to tady musí valit, skákat.
se tady soustředím. Přestal jsem mluvit, tak ono jako co taky říkat, že jo? Hop, hop, hop. Bahno. Doufám, že nebude na kameře. Jako je to teda hodně dlouhý, no. To jako jo. No tak tohle je pecka. Tohle je pecka, ty výhledy. Se to tady teda namotá. Motá se to krásně. Hop, hop, hop. Přibrzdit. Na kopenky. Skok do klopky. Samej shark fin a boule a lavice. To je takový nekonečný flow. Jakože fakt. By to chtělo nějakou změnu. Ale zase je to super na rozježdění, teda to jako jo. Tady je to mírně do kopce, po lávce. Se posadím, aby mě nebolely nohy. Tady je hezky vyvrácený ten kořen, to je hustý tady. Super flow. Tam byla nějaká coaching zone. Jo, malý skůček. Malý skůček pro Tomíka, velký skůček pro lidstvo. No, kluci měli čekat a samozřejmě nečekají. Jsem jim to říkal, že jo. Ach jo. Tak, teď jsem blbě nasadil pedál. No, tady se to trošku jako mění z toho super floučka. Jsou i kameny tady. A je krásná klopenka teda. Akorát jsem se do ní zase neopřel. Jako kdybych to tady rozšlapal. A nebrzdil jsem. Tak jedu jako blázen rychle, ale já jako nemám rychlost na ty. A to je pěkná sekce tohle. Zase jsem jí projel blbě. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct já? Tak to řekni.
To je konec.